Jak bojovat s představami. Každý zvyk a každá schopnost se udržuje a utužuje přiměřenými skutky. Schopnost chodit chozením, schopnost běhu běháním. Chceš-li dobře číst, čti. Chceš-li dobře psát, piš. Nebudeš-li 30 dní po sobě číst a budeš-li dělat něco jiného, poznáš, co se stane. Zůstaneš-li 10 dní ležet, vstaň a zkus pak udělat delší pochod a uvidíš, jak ti nohy umdlévají. Vůbec tedy, jestli chceš něco dělat, udělej si z toho zvyk. Pakli něco nechceš dělat, zdrž se toho a zvykej si dělat něco jiného. Zrovna tak je tomu i ve věcech duše. Když se hněváš, považ, že se ti nepřihodilo jenom toto zlo, ale že si ještě navíc utužil svůj zvyk v této věci a že si do ohně přiložil chrastí. Takto se nepochybně rodí i choroby naší duše, jak říkají filozofové. Zatoužíš-li jednou po penězích a užiješ-li rozumu, který tě přivede k poznání zla, tato žádost se utiší a naše vůdčí část zaujme své prvotní postavení. Pakli neužiješ žádného léku, tvá vůdčí část se už na své dřívější místo nevrátí, nýbrž opětovně drážděna podobnou představou, chytá plamenem žádosti rychleji než předtím. A děje-li se to ustavičně, posléze choroba posílí a hrabivost. V naší duši zůstávají jakési stopy a podlitiny. A jestliže je řádně neodstraníš, tu se ti tvoří po opětovném bičování starých ran nikoliv už podlitiny, ale vředy. Nechceš-li být prchlivý, neživ svůj zvyk a nerozdmychuj ho. Především zachovej klid a počítej dny, kdy ses nerozhněval. Měl jsem ve zvyku hněvat se každý den, potom ob den, pak ob dva dny a pak ob tři. A uplyne-li takto dokonce 30 dní, obětuj Bohu, neboť zvyk nejprve slábne a potom i docela vymizí. Dnes jsem se nezarmoutil a ani druhý den a ani 2 nebo 3 měsíce po sobě, ale měl jsem se na pozoru, když se přihodilo lecos, co mě k tomu ponoukalo. Uznej, že se ti vede dobře. Dnes, když jsem viděl hezkého mladíka nebo hezkou ženu, neřekl jsem si v duchu, kéž by se s ní člověk mohl vyspat a šťastný manžel, neboť kdo tohle řekne, jako by řekl také šťastný cizoložník. Ani si nechci přimalovávat to další, jak je ta žena u mne, jak se svléká a ke mně si lehá. A co tedy dělat? Chtěj už konečně být spokojen sám se sebou. Chtěj se jevit Bohu krásným. Přej si žít čistý se sebou a čistý s Bohem. Jestliže pak tě napadne nějaká taková představa, říká Platón, jdi a přines smírné oběti. Jdi prosit k svatyním bohů, kteří zažehnávají zlé. Ale stačí také, když se třeba jen uchýlíš do společnosti řádných a dobrých lidí a vynasnažíš se žít po příkladu někoho, ať už je to člověk žijící nebo mrtvý. Jestliže si tohle v duchu vybavíš a srovnáš, zvítězíš nad svou představou a nestrhne tě. Ale především dej pozor, aby tě neschvátila svou prudkostí a říkej si, počkej chvíli, představo. Ať se podívám, kdo jsi a čeho se týkáš. Dovol mi, abych si tě prozkoumal. A potom jí nedovoluj, aby tě vedla dále a něco dalšího ti přimalovávala. Jinak tě sebou strhne, kamkoliv bude chtít. Raději ji nahrať nějakou jinou, krásnou a ušlechtilou představou a tu nečistou vyhosti. A zvykneš-li si takto cvičit, uvidíš, jaké budeš mít paže, jaké svaly, jakou sílu.
Opravdový zápasník je ten, kdo se cvičí v zápasu s takovými představami. Vytrvej, nešťastníku, nedávej se strhnout svou představou. Velký je to zápas, božské je to dílo, v sásce je království, svoboda, štěstí a pokoj duše. Měj na paměti Boha, jeho vzívej o pomoc a přispění. Neboť která bouře je větší než ta, kterou rozpoutávají mocné představy, jež zbavují rozumu. O tom, že se máme obezřele chápat každého díla. Při každém díle uvažuj, co mu předchází i co následuje. A teprve potom se ho ujímej. Jinak se ho zpočátku sice budeš chápat s chutí, protože si neuvážil nic z toho, co ještě bude následovat, ale později, až se objeví nějaké nesnáze, s hanbou od něho upustíš. Chci zvítězit v olympijských hrách. Ale uvaž, co všechno předtím předchází i co následuje. A teprve potom, je-li ti to prospěšné, se ujmi díla. Musíš dbát kázně, jíst podle přísných předpisů, zdržovat se sladkostí, cvičit se i proti své vůli v určitou hodinu, v horku, v mrazu, nesmíš pít studenou vodu ani víno, kdykoliv tě napadne, slovem jako lékaři se musíš svěřit svému cvičiteli. Potom se svým soupeřem musíš o závod kopat, leckdy si vymknout ruku a vyvrtnout kotník, hojně prachu se nalokat a dát se šlehat a potom po všem najednou podlehnout. To všechno si rozvaž. A budeš-li mít ještě i potom chuť, věnuj se zápasnictví. Jinak věz, že budeš jednat jako děti, které si hrají brzy na zápasníky, brzy na šermíře, brzy na trubače a potom zase hrají divadlo o něčem, co viděli a čemu se podivovali. Podobně i ty. Brzy si zápasníkem, brzy šermířem, hned zase filozofem a potom řečníkem, ale celou svou duší ničím. Nýbrž jako opice napodobuješ všechno, co uvidíš a pokaždé se ti líbí něco jiného, ale to známé se ti nelíbí. Neboť ničeho ses nechopil s rozvahou, ani si celou věc ze všech stran nepromyslil a neprozkoumal. Nýbrž jednal se nazdař Bůh s chabým zájmem. Tak někteří spatří-li filozofa a slyší-li někoho mluvit tak, jako mluvívá Eufrátés, i hned chtějí také sami být filozofy. Člověče, nejprve si rozvaž, jaká to je věc. A potom zkoumej svou vlastní přirozenost, co dovedeš snést. Chceš-li být zápasníkem, prohlédni si své paže, svá stehna, své kyčle, neboť každý má od přírody schopnost k něčemu jinému. Myslíš, že můžeš dělat, co děláš, a přitom být filozofem? Myslíš, že můžeš stejným způsobem jíst, stejným způsobem pít, stejně se hněvat, stejně reptat? Musíš bdít, strádat, zdolat leckteré žádosti, odejít od svých lidí, snášet pohrdání od lecjakého otroka a na potkání výsměch. Ve všem být v nevýhodě, v úřadě, v hodnosti, na soudě. To si bedlivě rozvaž. A jestliže se ti to líbí, dej se do filozofie. Ačli chceš za tuto cenu získat nenáruživost, svobodu a duševní klid. Pakli ne, nepouštěj se do toho, abys nebyl jako děti. Teď filozof, za chvíli celník, pak rétor, potom císařský místodržitel. Tyto věci se nedají sloučit. Jedním člověkem musíš být. Buď dobrým, nebo špatným. Buď se musíš usilovně obírat svou vůdčí částí, nebo vnějšími věcmi. Buď svému nitru se celé věnovat, nebo vnějším věcem. To jest zaujímat stanovisko buď filozofa, nebo obyčejného člověka. O tom, že máme opatrně navazovat
společenské styky. Člověk, který se často stýká s tím a o ním, buď aby s ním pohovořil, nebo s ním popíjel, nebo vůbec s ním žil, nezbytně se musí buď sám připodobnit k němu, nebo jeho získat k svému způsobu života. Neboť přiložíš-li uhaslé uhlí k hořícímu, pak jedno druhé buď uhasí, nebo zapálí. Proto musíme opatrně navazovat společenské styky s obyčejnými lidmi, mající se na paměti, že je nemožné, aby ten, kdo se otírá o kominíka, také sám se nezačernil. Neboť co si počneš, když ten člověk tlachá o šermířích, o koních, o zápasnících, nebo, což je ještě horší, o lidech. Ten a ten je špatný, ten a ten je dobrý. To je dobrý čin, to je špatný čin. Nebo, což když se posmívá, žerty si tropí a pomlouvá, má snad někdo z vás takovou dovednost jako zkušený hudebník, který jakmile se chopí své lyry a dotkne se strun, i hned pozná, které jsou rozladěny a dovede svůj nástroj naladit. Takovou, jakou měl Sokrates, který dovedl získávat svému smýšlení ty, kteří byli v jeho společnosti. Odkud vy byste ji vzali? Ale nemůže být ani jinak, než že se dáváte zavést od obyčejných lidí. Proč jsou tedy oni silnější než vy? Protože ty jejich stuchlé řeči plynou z názorů, kdežto vaše krásné jen z vašich rtů. Proto jsou vaše chabé a mrtvé a musí se zhnusit posluchači vaše napomínání i ta vaše ubohá ctnost, kterou do omrzení omíláte. Tímto způsobem vás zdolávají obyčejní lidé. Neboť všude má sílu názor. Názor je nezdolný. Dokud se tedy ve vás krásné myšlenky neupevní, radím vám, abyste si opatrně vedli ve styku s obyčejnými lidmi. Jinak cokoliv si ve škole vštěpujete, každý den se rozplyne jako vosk na slunci. Uchylte se tedy někam hodně daleko od slunce, dokud máte voskové zásady. Však také právě filozofové nám radí opustit vlast, protože staré zvyklosti nás doma rozptilují a nedovolují začít nějaký nový zvyk. A také nesnášíme, aby lidé na potkání o nás říkali, hele, tamten se pustil do filozofie, ačkoliv je to takový a takový člověk. Právě tak i lékaři posílají ty, kteří mají vleklou nemoc, do jiné končiny a na jiný vzduch. A správně činí. Také vy zaveďte jiné zvyky. Upevněte své soudy. Tužte se v nich. Ale vy, kde pak? To hned ze školy do divadla, na zápasy šermířů, do tělocvičny, do cirku. A pak odtamtud sem a opět odtamtud tam, pořád stejný. A žádný hezký návyk, ani pozornost, ani péče o sebe samého, ani sebepozorování, jak užívám představ, které se mi vnukají. Ve shodě s přírodou, či v rozporu s ní? Jak mám odpovídat těmto představám? Zdali pak ohlašuji věcem, které nejsou v moci mé vůle, že mi po nich nic není? Neboť pokud ještě takto nesmýšlíte, utíkejte před svými dřívějšími zvyky, chcete-li už konečně začít být opravdu něčím.